tak asi určitě malba nebo painting, protože prostě se zabývám tím médiem. Nevím co, gauče? Gaučáky. Ten můj projekt jsou vlastně obrazy a gauče v prostoru. V obou dvou jsem vycházela z takové techniky, kterou jsem předtím dělala na látce. Jako to byly takové látkové obrazy. Takže v těch obrazech jsem použila třeba, když to je diptych, tak jako části na normální šepsovaný plátno a druhá část je na látce, kde jsem používala vosk a snažila jsem se tu techniku jako převést na obrazy na rámech. A v těch gaučích jsem zase taky snažila nějak tu techniku aplikovat jako tím savem, že potom je to takový špinavý gauč, ale zároveň má prostě estetické kvality. A obsahově mě nejdřív inspiroval takový delfínek na zapalovači kamarádky s otevřenou tlamou. A vlastně ty obrazy jsou docela figurativní, ale ta figura tam není jako úplně citelná, jako jsme zvyklí třeba na figurálních obrazech. Je to spíš takový jakoby pocit, nebo když třeba někdo projde paralelně vedle tebe a ty jenom toho člověka tak zahlídneš, nebo tak. Tak asi před 5 lety jsem začala dělat místo obrazů tady ty prostěradla, na který jsem používala batikovací techniku, několik vrstev barev na textil, savo a akrylové barvy. A těch obrazů jsem udělala asi 60 a už se to pro mě tak trochu jako vyčerpalo, tak jsem to chtěla posunout více do objektu. Tak jsem na jednu výstavu udělala madrace, které jsou z obou stran jako ten obraz a může se s nimi pracovat v tom prostoru jinak než s prostěradlama. A potom to vyústilo tady v ty gauče, který jsem tady v Brně sehnala za odvoz. A je to ještě víc jako objekt než ty madrace. Když jsem se snažila tu techniku z těch textilií použít na obrazy a gauče, tak to byla určitě jiná práce. V těch gaučích to bylo mnohem víc práce s prostorem, než s těma závěsnýma látkama. Takže jsem vlastně to musela vnímat vždycky ze všech stran, ten gauč, jak to bude. A u obrazů akorát, že jsem jako mohla používat toho sava, protože pak by se to asi rozpadlo, ten obraz. Určitě to pro mě má tu symboliku, že ty gauče nebo madrace už jsou špinavý, používaný od těch lidí a při té práci si představuju ty lidi a jejich těla. A potom ani to nemusí ta malba být tak figurální, ale prostě tak figurálně působí, no, protože když to je tady ta věc. Taky jsem ty gauče chtěla dělat, protože jako jsem nechtěla používat žádnou architekturu, protože žádnou architekturu prostě nepoužívám programově na výstavách. Protože chci, aby to fungovalo pak i někde jinde třeba samostatně ty věci. Ale vlastně jenom jeden je takhle naležeto, že se na něj sednout dá. Ty dva jsou postavený jako... Protože jsem chtěla zase využít tu jejich zadní stranu, což jsem předtím vůbec nevěděla, že to tam je jakoby potažený látkou, která je nastřelená, že to fakt vypadá jak obraz, jo. Takže jsem to je postavila na stojato, a že to bude takový objekt s obrazem ze zadní strany. Tak ten delfín, ten první obrázek byl jako taková smějící se jako tlama toho delfína, která mě přišla taková absurdní a hrozně zároveň podobná člověku a on se vlastně směje a přitom vypadá to pro nás, že se směje, přitom se to vůbec jako nesměje. A potom jsem si hledala na internetu další fotky delfínů a když jsem to třeba namalovala v té jakoby reálné velikosti, tak to hrozně působilo jako právě lidský tělo. Takže ty jsou v těch spodních vrstvách obrazu a potom jsem na to nanášela další nánosy barev, až třeba skoro vůbec nejsou vidět. No, nakonec vlastně ti delfíni v té finální podobě těch obrazů nemají až takový význam. Spíš to působí jako celek ten obraz. Ta velikost toho formátu je pro mě důležitá v tom, že potom, když tam je nějaká skvrna nebo něco ve velikosti člověka, tak vlastně vnímám toho člověka jako diváka, že vlastně ten obraz, když k němu přijde blíž, tak by ho mohl úplně jako kdyby pohltit nebo do něho se zabalit. Tak proto asi dělám takhle tyhle větší formáty. Taky se mně líbí basket, z toho jsem vycházela v těch formátech a potom taky sleduju, že i současnou malbu, jak českou, tak světovou. Třeba mě hodně baví Peter Doig nebo Ida Eklab a Nicole Eisenman. Jakože třeba o malbě se říká, že je to vyčerpaný médium a tak, ale mně to přijde fakt úplně nevyčerpaný, že tam je miliarda možností, co by se dalo ještě dělat. Myslím na ty ostatní malíře tady v Česku a tak trochu je chci pošťouchnout nebo tak.
je ten vlastně ten na tom jednom obraze ten výřez, který je namalovaný docela tak popisně podle fotky. Že to je fotka zahrad Bahá'í v městě Haifa v Izraeli, který jsou udělaný celý jako takový fake, že to je vlastně plastový a úplně levný plutky někde z Bauhausu, ale tváří se to jako historická památka, přitom to je 20 let nový. Ale taky se mi to tam jako prostě hodí ta realistická malba, no. A potom, když jsem třeba malovala tuhle část takhle popisně, tak jsem si mnohem víc užívala jako tu volnou malbu třeba na těch jiných věcech. A chtěla jsem si to prostě vyzkoušet, jako něco takhle malovat úplně miniaturního. A za půl hodiny je prostě úplně divoce. Tak to, že jsem tyhle práce dělala vlastně pro soutěž, tak možná jsem se snažila ještě trochu víc než normálně, ale spíš jsem se snažila prostě udělat dobré věci, jako na každou výstavu.